odešel otec a vozataj lidu páně v jednotě. Muž veliký a znamenitý. Veliký a drahý klínot jednoty. Přes příliš brzo, podle našeho soudu, pán Bůh jej chváti ti ráčil. On sám ví, z jakých příčin. Napsal v umrtní knize jednoty batecké Vavřinec Orlík o Janu Blahoslovovi. Jeho nástupce, vlastně jako, jako písař a jako tajemník jednoty bratrské. To je, to je zajímavé zhodnocení a, a vůbec můžeme říct a zajímavé zhodnocení jeho života a významu Jana Blahoslava pro pro jednotu bratrskou. Pokud dovolíte, rád bych se dnes společně s vámi zastavil u jednoho z velikánů naší země, kultury a vůbec české církve. Člověka, kterého si, kterého si náš Pán Bůh použil v naší historii, člověka, kterého si Pán Bůh použil v naší zemi k záchraně mnohých, ale především k upevnění jeho církve skrze boží slovo. A jak už jsem předeslal, jejím Jan Blahoslav. Možná, že si říkáte, co je to, co je to zakázání. Ano, uznávám, je to, je to neobvyklé. Je to neobvyklé, ale myslím si, že máme pro, taková, pro, takovýto typ kázání určitý precedent v písmu. Protože, jak už jsem předeslal, a vlastně také, také proto máme učené i ta svědectví, která posloucháme jednotlivých navzájem, Abychom zkoumali, abychom viděli, jakým způsobem a rozličným způsobem Pán Bůh pracoval v našich životech a z toho se také učili, abychom viděli, jakým rozličným způsobem Pán Bůh si každého jednoho z nás použil a každého jednoho z nás k sobě přivedl. Nakonec, nakonec mnoho biblických, vlastně, můžeme říct, pravd nám Pán Bůh podává na pozadí, a lidských, lidských osudů, ať už to byl Mojžíš, nebo Jozue, nebo, nebo Eliáš, nebo, nebo další, a Pavel, a další a další. A navíc v epištole Židům ve 13. kapitole čteme, abychom vzpomínali na své, na své vůdce. A tak. A, Přestože těchto kázání a vůbec je jako šafránu, tak nechceme, aby se to stalo pravidlem. Ale chceme skutečně v tomto období, ve kterém jsme, když si připomínáme 400 let od Bílé hory a tak dále, chceme se zaobírat některými věcmi, které s tím ať už blíže či, či, či méně souvisí. A právě proto bych chtěla, abychom se společně dneska pozastavili nad tím, jakým způsobem Pán Bůh si použil a pracoval v životě Jana Blahoslava. Věřím, že Jan Blahoslav byl tím, čím Jozue pro Izrael který zasvětil svůj lid písmu a lidu božímu ve všech, ve všech ohledech. Když bychom si otevřeli do Jozua 24. kapitoly v 15. verši, tak tam nalezáme ta známá slova, která někteří z nás možná máme vystavené na zdi nebo napsané. Kde Jozue, kde Jozue vlastně pozbuzuje izraelský národ a říká, vyberte si dneska, komu budete sloužit. Vyberte si dneska, koho budete následovat. A, a, já si, a, a, a v podstatě neustále, tak jak jemu na začátku, tedy Jozuovi, bylo, bylo dáno písmo jako nástroj služby. Tak neustále jakoby písmem se snaží vést nebo se snaží věc lid k písmu, se snaží vést lid k zákonu, se snaží vést Boží lid skrze písmo k Bohu. A to je také, to je také Jan Blahoslav. Já věřím, že byl takovým českým Tyndalem nebo luterem, kteří svými vlastně překlady Bible, v tomto smyslu především kteří svými příklady Bible zanechali naprosto nesmazatelnou kulturní, ale i duchovní stopu ve svých zemích. A tím byl blahoslav také pro, pro náš český národ a pro, čo, pro českou zemi, který vlastně dal české, české zemi a české církvi a klenot duchovního i kulturního dědictví. A to je samozřejmě, jak víme, Bible kralická, která je vrcholem české reformace. Používal se po staletí a, a dala českému národu, který byl povětšenou v této době vlastně protestantský, nebo potom později, skutečně charakter, probuzení, sílu a vytravolost v těžkostech a ve zkouškách. Toto jeho dílo, tedy Bible, to nebylo jeho dílo, to bylo boží dílo, ale mluvíme o překladu, ovlivňovalo vlastně duchovní život mnoha, mnoha generací po staletí. Škoda, že tomu tak dneska už není. Blahoslav zasvětil svůj život skutečně božímu slovu. Proto, aby tak upevnil boží lid, aby ho pozbuzoval, aby ho posílil. Nikdy neměl ambice, Jan Tri Blahoslav, nikdy neměl ambice, aby se stal nějakým především národním buditelem, tak jak nikdy je podáván. Aby, aby se stal především humanistou, aby se stal především literátem, aby se stal především písničkářem nebo, nebo hudebníkem. Ne, nikdy neměl takovéto ambice. Ale jeho ambice vždycky byla být dobrým pastýřem někým, kdo skrze Boží slovo a další, další díra, které psal, nasměruje Boží lid a církev ve své době na Boha a na Spasitele. Myslím, že docela přesně vystihuje Jana Blahoslava památník v Předově. Na Horním náměstí, pokud se tam někdo, někdo nebyl, tak se tam skutečně zajděte podívat. Možná bychom tam mohli udělat někdy společný výlet. Kde Jan Blahoslav je, je vyobrazen, víte někdo jak? Je to velmi monumentální, monumentální pomník. Je vyobrazen z Biblí. A víte, jak z Biblí? Nejen tak v ruce, ale nad hlavou. Drží ji v oběma, oběma rukami a jakoby, jakoby, českému národu takýmto způsobem klade před jeho oči Bibli a říká, Český národe, církev, tady to je, tady je ta odpověď, tady je to, co tě vyvede z temnoty, tady je to, co ti dá novou perspektivu ve tvém životě a ve tvé kultuře. To je, jak je vyobrazen Jan Blahoslav v Předově. A tak já bych se chtěl společně s vámi stručně podívat na jeho, na jeho význam a přínos a vlastně pro českou kulturu a vůbec český národ a českou církev. Jan Blahoslav se narodil předově, jak asi mnozí víte, 20. února roku 1523 v měšťanské rodině, která byla poměrně, poměrně zámožná podle některých zdrojů. Vyrůstal v prostředí jednoty ve zbožné rodině, kde jeho maminka byla velmi zbožná, byla velmi odaná tamnímu předovskému sboru jednoty baterské. Jeho maminka se jmenovala Katařina a otec se jmenoval Blažek. Příjmení v 16. a 17. století ještě nebyla tak ustálená a proto si Jan později dal, dal vlastně příjmení Blahoslav. Měl minimálně dva sourozence, o kterých víme, a sestru Zuzanu a mladšího bratra Martina Abdona, který, dal také, který vlastně také se stal knězem, a byl, byl, poměrně významný a v jednotě bratrské studoval také ve Wittenberku na dalších jiných jiných univerzitách, ale zemřel poměrně mladý ve 32 letech v Německu po jedné z jeho studijních cest právě v Německu. Jako dítě Jan Blahoslav vyrůstal skutečně ve zbožném domě, kde, kde zřejmě právě domě, v domě, ve, svém, ve svém bezprostředním prostředí, tak jak tomu nakonec bylo zvykem vůbec v jednotě bratrské, slýchával písma. A tak tady nám vlastně připomíná samotného Timoteja, a kterému Pavel píše v 2. V Timoteovi, ve třetí kapitole, od dětství znáš svatá písma, která ti mohou dát moudrost ke spasení. A to je přesně prostředí, ve velmi, ve velmi podobném prostředí vydůstal také Jan Blahoslav. Následně nastoupil Zhruba když mu bylo 10 let do bratrské školy, jak víte, asi tak mnoho zborů jednoty bratrské, bratrské měli vlastně při svém zboru bratrskou školu, protože kladí důraz na vzdělání, kladí důraz na to, aby následující generace v jejich zborech rostla skutečně ve zbožném, ve zbožném prostředí, ale zároveň vzdělaně. A také i Jan Blahoslav nastoupil na tuto bratrskou školu a vlastně zásadním způsobem na celý jeho život ho ovlivnil člověk jménem Jan Wolf, který byl zde, můžeme říct, kazatelem, farářem a také správcem, správcem této předovské školy. Blahoslav o něm později napsal. Příjemný kazatel, písař, znalý Němčiny, mnoho písní nadělal, ale takový člověk, jaký je, takových člověk, jakých je málo. Latině téměř nic neuměl, ale učením a pravým uměním se skvěl. Uměl i fyziku, tak to ještě, to Jan Blahoslav dodával. Ale podívejte se, on říká, on sice neuměl latinsky, ale byl to člověk zbožný. Podívejte se, jakým způsobem my můžeme ovlivňovat naše mladé muže, naše, naše dorůstající, naše dorůstající mládež když budeme skutečně pro ně příkladem a když, když budeme někým, kdo bude takovým pavlem pro, pro, naše, pro naše syny a pro naše dcery a pro naši mládež v našem sboru. A pokud se něco můžeme naučit v tomto ohledu od jednoty batrské, tak to bylo skutečně i zásadní zaměření na práci s mladými muži, na práci s mládeží obecně a na jejich vzdělání. Ale ne na to, aby, aby pouze uměli fyziku a latinu a řeštinu, ale proto, aby z nich vyrostli lidé erudovaní skutečně ve všech, ve všech ohledech. U, Volfa, u Jana Wolfa tady v Přerově strávil Blahoslav sedm let. Sedm let. To znamená, uh, mezi svým desátým a sedmnáctým rokem ho ovlivňoval a do něho, do něho uh, můžeme říct, vnášel biblické principy a, a můžeme říct, vyléval svůj život tento člověk Jan Wolf. Jan Wolf bezesporu v něm poznal velmi perspektivního mladého muže a proto ho odeslal nebo ho převezl do Prostějova, a kde vlastně uh, to školství bylo na trošičku vyšší, vyšší úrovni a navíc tam byl uh, vlastně kazatelem Martin Michalec, který, který vlastně byl maličko, maličko vzdělanější a, a Jan Wolf věřil, že ho může, ho může posunout dál. A proto se tedy posunul Jan Blahoslav na další štaci. V 17 letech na místo, kde zase do něho někdo další bude investovat. Kdo, kde někdo další ho připraví na, na život a na službu. U něho pobyl dalších sedm let. Samozřejmě s nějakými přestávkami, protože Michalec ji opravdu poznal definitivně jako někoho, kdo bude velmi perspektivní pro život a pro službu jenoty baterské a proto ho v roce 1543, to znamená zhruba po třech letech, souvislého pobytu v Prostějově, poslal na gymnázium do Goldbergu. Po roce vlastně intenzivních studií tam se Jan Blahoslav opět vrátil do Prostějova a potom byl vyslán do Wittenberga, což vlastně bylo takové, takové centrum humanisticko-křesťanského humanistického vzdělávání v té době. Bylo to místo, kde se, kde se Jan Blahoslav osobně setkal s Martinem Luterem, pravděpodobně poslouchal jeho přednáškám, ale především kázáním. Na jednom místě mluví o tom, jak ho zásadním způsobem ovlivnila kázání Martina Lutera. Ale ještě více ji ovlivnil právě Filip Melanchthon, který vlastně také působil, jak asi mnozí víte, na této univerzitě. Ale to, proč ho ovlivnil Filip Melanchthon, především bylo kvůli tomu, že on viděl Melenchtonovi tu nádhernou kombinaci toho vzdělání, toho, toho křesťanského humanismu, ale zároveň zbožnosti. Že tam, že tam v životě Melanchtona nebyla taková jako jenom suchá teologie, kde by šlo jenom o, o pouze teologické definice a fráze, ale viděl tam skutečnou zbožnost v životě Melanchtona. Melanchton v sobě říká klouby kvality vzdělaného člověka a zbožnosti. Ale ani zde nestrávil Blahoslav více než rok a opět se vrátil zpátky do předova. A znovu tady chci, bratře a sestry, nám poukázat na ten, na ten proces výchovy na Blahoslava, na ten proces jeho formování, který, který vlastně vycházel jednak z prostředí místního sboru a, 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 za druhé vycházel vlastně ze vztahu jeden na jednoho, tak říkají, ze vztahu člověka, který ho ovlivňoval, ale člověka, který ho střídavě posílal na vzdělávání zase zpátky. Vždycky to jeho, taková ta jeho kotva duchovní byla v místním sboru. Ať už to bylo v prostějově nebo nebo v předově. A všimněte si, že žádný z jeho pobytů netrval de, skutečně déle než rok. Nevíme samozřejmě, jestli to byl záměrem nebo jestli to prostě nebylo jinak možné, ale, ale netrval déle než než rok. Jak jeho gymnázium, tak jeho studium ve Wittenberku a tak potom jeho následné, následné studium, na které byl vyslán také do Švýcarska, kde ale skutečně prakticky z toho studia moc, moc, neměl, protože tam se, tam se opravdu roznemocnil docela vážně a musel se, musel se vlastně vrátit zpět do Čech. A, a dále pokračoval jako takzvaný Čeledín, což je vlastně pomocník nebo praktikant, chcete-li, Čeledín Michalce v Prostějově. Až do roku právě 1547, to je, což je tedy těch sedm let s přestávkami. A během, toho, během tohoto období už vlastně, zřejmě za dohledu Michalce, napsal svoje první dílo, které se jmenuje O původu jednoty batrské a řádu v ní. Jan Blahoslav byl velmi oddán svém, svému sboru a svojí církvi a vůbec pojetí jednoty batrské. A proto se tímto dílem snažil vlastně, můžeme říct, zlegitimizovat její existenci, její postoje a její, a její vlastně vůbec vývoj a tak dále. Takže následně po tom roku 1548, 15, byl přidělen znovu jako pomocník, tentokrát Jana Černého, ale do Mladé Boloslavy. Mladá Boleslav byla takovým zase českým centrem vůbec jednoty, jednoty materské. Někdy té oblasti byl tam, byl tam velký sbor, velmi, velmi vlivná škola a tak dále. Černý ho vyslal na další studia do pruského královce, ale tato cesta se nakonec nezdařila také a v podstatě potom ani, ani ne studia a ve, ve Švýcarsku. A v roce 1553 byl teprve až vysvěcen na Jáhna, tomu bylo, tomu bylo pokud správně jsem počítal, 30 let. A, a to vlastně bylo strategické, to bylo zcela záměrné a vlastně v, tom, v tom prostředí, ve kterém Jan Blahoslav vyrůstal, protože jednota Bartecká věřila, že do 30 let... A bratr musí být zkoušen, musí být zkoumán, musí být vychováván. A, a první svěcení, takzvané, ale ne, nepředstavujeme si ho jako katolické svěcení, ale toto bylo svěcení jiné, a bylo na Jána. A až teprve potom, co se, co se člověk stal Jánem, mohl být vysvěcen na kněze. Co si vlastně v případě Jana Blahoslava stalo ještě, ještě téhož, téhož roku, protože jeho kvality, jeho růst a byl, byl nesporný a jeho přínos už v tehdejší době pro jednotu bratrskou. V roce 1557, to znamená o čtyři roky později, na synodu v Slezanech byl zvolen vlastně členem úzké rady, to znamená biskupem a následujícího roku také vlastně, tedy roku 58, písařem, to znamená jakýmsi tajemníkem jednoty, historiografem, archivářem, kancelářem v jednom. Měl, měl obrovské, obrovské množství práce. Jeden z historiků přemýšlí a říká, že zřejmě toto množství práce a to obrov, ten obrovský stres i ze sborem, vůbec stiskáno v Ivančicích a tak dále, zřejmě stálo za tím, že to jeho zdraví bylo podlomené a proto, a proto, už když mu bylo 48 let, zemřel. A proto není divu, že, že vlastně na začátku čteme, že příliš brzo, že z pohledu některých věnotě bratrské příliš brzo Bůh ráčil si vzít Jana Blahoslova, Jana Blahoslova k sobě domů. Protože byl, měl tak zásadní, zásadní význam. Nicméně nepřeskakujme, když se stal tedy biskupem a stal se, stal se kazatelem, tak byl přidělen do Ivančic, což je, což je vlastně vesnice Ubrna. Měli bychom tam také někdy zajet, jako třeba zbor, je, to, je tam muzeum a tak dále, kde se vlastně ujímá tamnějšího sboru, braterské školy a zřizuje zde braterskou tiskárnu a také vlastně na ní dohlíží. A už vlastně mu zbývá pouze 13 let života, ale během tohoto, během těchto 13 let napíše svoje nejzásadnější díla, vlastně vykoná nejvíce práce ve svém životě. Vzniká vlastně překlad nového zákona. Vzniká bratrský kancionál, který je nejprve nazván Šamotulský a potom později Ivančický. A vzniká jeho dílo Filipika proti misomusům a začíná pracovat na gramatice české, což je jeho z dalších děl, na které pracoval 20 let nepřetržitě. A dokončili v roce své, v roce své smrti v roce 1571. Zemřel vlastně tedy v tomto roce 24. listopadu, když mu bylo 48 let na cestě na služební cestě, na takové inspekční cestě po zborech jednoty v Moravském Krumlově, kde byl vlastně, potom byl převezen do Ivančic, kde byl také pohřben. Soudobý lékař Tomáš Jordán, který se také staral o Blahoslava a který byl přímým svědkem Blahoslavova vlastně odchodu, který jeho smrti schrnul jeho život a službu takto. Tak jakoby lidsky, bez jakýchkoliv nadneseností o něm píše. Ivančický biskup byl ve zprávě svého úřadu spíše mírný. Autoritativní uplatňování moci mu bylo cizí. Raději odpouštěl, než trestal. Byl prozíravý a pokojný, obdařený jakousi důstojností a šlechetností, snášenlivý ke křivdám. Jeho velkou cností byla štědrost, pohostinnost a dobročnost vůči chudým. Všimněte se, nic nepíše o jeho vzdělanosti. Nic nepíše o jeho, o jeho významu z hlediska, z hlediska, jeho znalosti řečtiny a překladu Bible a tak dále. Ale představuje ho jako muže charakteru. Že? Představuje ho jako muže, který byl muž charakteru především. A to je to, co bychom si měli pomatovat. O Janu Blahoslavovi především. A to je, o co mu šlo. A víte, že, jsme, že to není s protože v tomto ohledu ho také ovlivnil právě, právě Melanchton. Pojďme se podívat na několik věcí, které konkrétně, které se můžeme naučit z života, z života Jana Blahoslava. A důležité vůbec si říct, a já jsem tak nazval i to dnešní kázání, Jan Blahoslav byl muž slova, tedy muž božího slova, muž písma. Dalo by se říct, že celý jeho život, a ono to není na první pohled patrné, protože naše, naše prameny, které často káčteme sekulárně a tak dále, ale c většina jeho děl se vlastně vztahovala k písmu. Většina jeho děl se vztahovala k božímu slovu, například gramatiku psal kvůli tomu, aby připravil, vlastně byl to takový slabý kář pro překladatele Bible. To nebylo jen proto, že by chtěl učinit, učinit český jazyk krásnější jen tak, jenom tak, že by prostě mu záleželo na českém jazyku. Beze spolu záleželo, ale chtěl ho učinit krásný, protože věřil, že boží slovo je toho hodné. To byl jeho, to byl jeho záměr. Takže skutečně, jak už zaznělo, Blahoslav byl muž písma a věřící v jeho naprostou nepostradatelnost pro život církve, pro život rodina, pro život jednotlivců. Byl milovníkem lidí, jak jsme četli vlastně, který byl velmi štědrý. Byl milovníkem církve, pro kterou se obětoval a skutečně celý svůj život vlastně spojil s jednotou. Neměl žádné ambice, skutečně neměl. A to, že byl muž písma a lidu, se projevovalo několika způsoby. Za prvé, klad důraz na vzdělání, to uvidíme překládal Bibli, a psal písně a tak dále a tak dále a kladl důraz na kázání. To dneska uvidíme. Takže věřil za prvé, že vzdělání je podstatné, že vzdělání si vlastně je důležité proto to, abychom mohli erudovaně, důstojně a správně zastávat to, co písmo říká. Proto ho mnozí nazývají humanistou. Brahoslav neproslul jako teolog, nebo jako kazatel sám o sobě říká následující, říká, psát věci závažnější, totiž teologické, se mi zdálo nad mé síly. Přesto udělal mnoho prošíření Božího slova a jeho učení. Blahoslav je častokrát, jak už jsem předeslal, prezentován v sekulárních zdrojích, ale i křesťanských, především jako humanista, překladatel, muzikolog a jazykovědec. To je bez spolu pravda a to, to, nechceme žádným způsobem popřít. Jeho dílo skutečně zanechalo zásadní stupu z hlediska kulturního a nesmazatelný vliv v naší, naší, zemi a vlastně na českém jazyce, na jeho vývoji. Ale ještě více zanechal nesmazatelnou stupu na duchovním vývoji. To byl vždycky jeho cíl. To byla jeho, to byla jeho, to byla jeho láska, můžeme říct. Nelíboval si v bezbřehých, bezbřeh spekulacích, ale, ale chtěl vytvořit Teoretické, přestože teoretické, ale byly, byly to podklady, principy, které měly být prakticky použité v životě jak překladatelů, tak hudebníků, a, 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 nebo kazatelů například. Blahoslav chtěl dovést českou církev i společnost daleko dále, než jenom k tomu, aby, byla, aby lépe zpívala, nebo aby lépe četla nebo psala. To, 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 byly, byly, to byly příliš přízemní, nebo byly by to příliš přízemní cíle Blahoslava. To nebyl jeho hlavní cíl. Jeho hlavní cíl bylo zprostředkovat českému národu a církvi písmo v té, v té nejvytříbenější podobě, jak jazykové, tak, tak vůbec poetické, gramatické a tak dále. Například, jak už jsem zmínil, jedno z jeho děl nejznámějších asi, i v sekulárním prostředí, Gramatika česká, kterou Blahoslav psal 20 let, tak skutečně nepsal proto, že by, že by chtěli jenom pozvednout kulturu českého jazyka, ale proto, aby Bible, kralická, která vlastně byla překládána, opravdu měla ten nejlepší, nejlepší jazyk. Brown píše, Blahoslavová gramatika česká byla v první řadě zamýšlená jako manuál pro překlad Bible z původních jazyků do češtiny. Blahoslav, Blahoslav sám vysvětluje pozadí své snahy takto a říká, aby mohli tedy kazatelé a překladatelé vlastně právě a ozdobně česky mluviti i psáti. Věřil, že písmo je tak vzácné, že si zaslouží, aby bylo kázáno a předkládáno s náležitou ozdobností, srozumitelností a také přesností. Proto psal například gramatiku. Proto také napsal krátké dílo Vady kazatelů, a proto stál u zrodu nejprve šamoludského zpěvníku a potom později Ivančického. A dohledu na to, aby, jej, aby ty písně v těchto zpěvnicích nebyly jenom správně notově a tak dále, ale aby, tam, aby, ten obsah písní byl naprosto prošpikován božím slovem. Blahoslav věřil, že, že je zapotřebí ty hřivny, které má a které poskytovala tehdejší společnost nebo vůbec ten, ten, humaniz humanistický směr, který se rozvíjel, tak to vnímal jako něco, co je potřeba využít k lepší a smysluplnější službě ve své době. Tak proto, proto kladl důraz na vzdělání. Proto vlastně mu byli blízcí humanisté tehdejší doby, jako byl Melanchthon a ostatní. Ne proto, aby jenom neustále a bezbřeže teoretizoval, ale aby, aby tyto věci vzal a prakticky je použil pro život svůj, ale také církve. Nechtěl vzdělání jako ideál, ale jako prostřed, prostředek, k tomu, aby církev z něho měla užitek a Bůh slávu. Blahoslav píše, je, je, je vlastně má, má, takový skutečně vyrovnaný postoj. Odpustem, jestli se přeřeknu, protože to je těžké číst v této staročiště. ale on, on, píše, nebo poctivěji bylo by správci sborou páně s Eliášem prorokem nad sprzněním svatých služeb v církvi, nežli svalou Vavřincem nad pokažením jazyka a ozdob jeho naříkatí. To, co on říká, je, on a, mluví tady o a, Válovi Vavřincovi, což byl člověk, který se neustále, neustále kritizoval úroveň českého jazyka v té době. A Blahoslav na to opravdu říká, je, je jedno, jestli ten jazyk bude vytříbený jakkoliv, ale když máme církev, prostě nezdravou a když církev je v hříchu, tak nezáleží na tom, jak, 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 jazyk, jaký jazyk budeme používat. To znamená, Blahoslav byl ve svých postojích vyrovnaný. On se nesnažil mít jazyk Bible a kázání za každou cenu vytříbený, pokud to nevede ke zdraví, ke zdraví církve. A proto říká, lepší by bylo, lepší by bylo s Eliášem, má na mysli Eliáše, starozákonního, který vlastně byl osamělý prorok a takzvaně plakal nad, nad situaci situací Izraele. A říká, lepší by bylo s Eliášem plakat na stavem církve, než prostě neustále, neustále se pohoršovat nad stavem jazyka. On chápal, kde jsou ty, kde jsou ty priority. Protože on říká, poděvač na nečištěné jedem náboženství duši umořuje. Říká, když jste nezdraví duchovně, když máte to takzvané náboženství znečištěné, tak to je to, to je to, co duši umořuje. A, a dodává, jež to skažení řeči, ozdoba ani tělu neškodí ani duši. Říká, skažená řeč, nedobrý jazyk nebo nepatřičný jazyk, neškodí tak duchovnímu, duchovnímu spěřování církve. To znamená, on byl ve svém postoji vyrovnaný a snažil se být, snažil se být skutečně a, a, objektivní. A potom na jiném místě dodává a říká umění bez pobožnosti jest jako meč v rukou blázna. Takže on chápal, že když budeme mít sebe lepší a vycíbenější jazykověce a hudebníky a, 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 a gramatiky a, a nevím, nevím, jaké skladatele, tak on chápal, že pokud to nepůjde ruku v ruce ze zbožností, tak je to, tak je to k ničemu je to vlastně nebezpečné pro církev. Není to dobré pro církev. Blahoslav dokáže pochopit a propojit vlastně vzdělanost se zbožností tak, aby se křesťanství nestalo pouze zkostnatělým nějakým souborem, sice dobře definovaných teologických pouček, ale nesrozumitelných obyčejným lidem. Reformace německá zabředla, píše jeden historik, zabředla a spokojila se s reformou, pardon, reformace německá a reformace německá zabředla a spokojila se se reformou učení a obřadů, to jednota od počátku položila důraz na reformu života. A toho byl Jan Blahoslav reprezentantem. Chtěl bez sporu reformaci těch obřadů a chtěl reformaci toho, čemu jednota věřila, ale nechtěl nikdy, aby to bylo jaksi odpojené od toho, od toho života. Byl vším, čím jen mohl být boží slávě proto, aby boží slovo bylo dostupné a jasné a aby bylo v důstojném jazyce prezentováno svatým. Víte, vzdělání by nemělo být konečným, tak jako pro Bohoslava a ani pro nás, by nemělo být tím konečným cílem. Víte, častokrát jako rodiče se, co je, co je naším cílem v životě našich dětí? Je, je naším cílem, aby, aby byli vzdělaní? To není samozřejmě špatné, ale pokud je to náš jediný cíl, tak to je nijak nezachrání. To jim nedá žádnou, žádnou duchovní devízu pro budoucnost. To je nijak nepřipraví na věčnost a Blahoslav si to uvědomoval. Znalost fyziky, ani cheby, ani matiky, ani, ani, ani řečtění nikoho ještě nikdy nezachránilo. A žádnou společnost ještě nikdy nezlepšilo samo o sobě. A je to pouze boží slovo. A to Jan Blahoslav věděl. A proto chtěl využít všechny tyto věry proto, aby, Boží slovo bylo srozumitelnější, přijatelnější pro společnost a církev, ve které sloužil. Blahoslav, Blahoslav byl někdo, kdo, kdo vyrůstal jako učedník, tak jako, tak jako Mojžíš, tak jako Timoteus, a tak jako ostatní po, po boku o zbožných, zbožných mužů a zdravé církve. A to je příklad, který bychom chtěli také bratře Batře sestry, i v našem sboru a v našich životech. Takže blahoslavil muž slova a to vidíme na také, to vidíme za prvé na jeho důrazu na vzdělání. Za druhé, to vidím na tom očividně, že vlastně celý svůj život téměř se oddal překladu vydávání obec práci na Bibli Kralické. Víme, že, že vlastně do Bible Kralické přispěl sám tím, že přeložil celý nový zákon. Přeložil celý nový zákon sám. Do té doby samozřejmě Bible v českém jazyce byla, ale ve většině případů ty české překlady, které existovaly, vlastně byly z Vulgáty z latinského znění. A Blahoslav věřil, že je potřeba prostě, aby jsme šli k těm pramenům, k těm zdrojům, aby jsme měli co nejčistší formu božího slova v českém jazyce, aby ta česká forma, ten český překlad Bible, nebyl vlastně překlad překladu, tedy protože Vulgáta byl vlastně také překlad. Blahoslav napsal, zákona páně do českého jazyku náleží vykládat ji toliko z pardon, nenáleží vykládat ji toliko z latinské vulgáty, ale z řeckého textu. K pramenům musíme se vrátit, tak soudí všichni zbožní a vzdělaní mužové, což svědectví vys i v dekretě papežském i v Augustinovi obšírné. Takže on vlastně si tady někdy bral, na, uh, bral vlastně na pomoc dokonce i Uh, některé, některé vlastně, uh, katolické, katolické vlastně učence. Uh, do práce na překladu byl pověřen jednotou baterskou, sám, si to, sám se jakoby necítil k tomuto dílu povolán, ale když ho jednota baterská pověřila, tak se do toho, tak se do toho pustil ze vší, ze vší, vervou. A jak, jak čteme, prostě věřil, že uh, Bible musí být překládána z původních jazyků. Um, ovšem byl rozumný, a jak víme, psal, psal gramatiku, a jednak pro sebe, tak také, tak, také vlastně pro ostatní překladatele. Ale snažil se překládat, jak si a používat jazyk, který byl znělý, který byl hezký, a který byl posluchatelný, ale ne za každou cenu. Pro něho byl zásadní význam, aby to, co je v Řeckém nebo hebrejském originálu, aby bylo srozumitelně přeložené a hlavně věrně přeložené do češtiny. A Jan Blahoslav zemřel, jak víme, v roce 1571, to tedy dokončil nový, nový zákon a už se samozřejmě nedočkal překladu starého zákona, ale připravil všechno potřebné pro to, aby starý zákon byl dokončen. Po jeho smrti to bylo opravdu pro jednotu takový šok, že po jeho smrti vlastně byl na, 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 let, na let vlastně byla ta přestávka, a, protože nastalo i pronásledování a tak dále. A vlastně celá Bible, vlastně tady celý starý zákon, a, byl potom dokončen až v roce nebo pardon, zahájen až v roce 1577, kdy jeho žáci a vůbec další učenci, které jednota Batecká už potom systematicky posílala do Wittenberku na jiná místa, vlastně přicházeli vzdělání znali, znali hebrejštinu, aramejštinu a vlastně pokračovali v tom překladu. A nakonec v roce 19, 1593 tedy vznikla, byla dokončená úplně celá takzvaná dílka z níž vlastně nový zákon tvořil jeden díl a potom celý, celý starý zákon byl rozdělen do dalších dílčích pěti dílů. Každý z těchto dílů byl vlastně vydáván tak, jak byl přeložen a, a potom později vlastně Bible byla kralická vydána jako celá a naposledy potom v roce 1613, kdy už začalo to být pro jednotu Bartackou velmi těžké v naší zemi a jak víme v 16 20 byla bitva na Bílé hoře a bylo to, bylo to potom ještě daleko náročnější. Takže a nejenže Blahoslav dokázal svou zaměřenost na písmo, ale svým překladem Bible, vlastně, který začal, dbal na to, aby byla dobře, dobře, dobře vlastně přeložena, ale také dobře kázána. A to nás vede k jeho druhému zásadnímu dílu, které nám vlastně ukazuje na to, že byl muž slova. A to bylo dílo vady kazatelů, které jsem už zmiňoval. Takže on chtěl, aby boží slovo bylo dobře, dobře prezentováno, aby to byli vzdělaní lidé, chtěl, aby boží slovo bylo dobře přiloženo a teď on chtěl, aby boží slovo bylo dobře kázáno. Proto muž písma. A proto napsal dílo vady kazatelů. Nelíbě přihlížel takým moresům tehdejších kazatelů, kteří, kteří, se kázání moc nevěnovali, nebo nevěnovali mu náležitou pozornost. Ve svém díle kritizuje to, jak, jak používají písmo například, jak se, jak se vyjadřují, tedy to, znamená, to znamená retorické schopnosti, jak mají kázání koncipované? To znamená, on tam v tom svém díle mluví, jak strategicky vlastně vůbec připravovat kázání. Věří, že, že kázání musí být výkladové ve smyslu, že nejlepší osnova kázání je ten daný text, který vlastně kazatel, kazatel káže. A chce, aby se kazatelé věnovali opravdu pilně přípravě kázání, nejenom pár minut nebo pár hodin. A ve svém dní, nebo aby mu věnovali zbytek času. Ale chce, aby, aby, aby kázání bylo něco, čemu budou věnovat náležitou pozornost a aby to pro ně byl jejich hlavní pastorační prvek. A to je to, čemu věříme také. například kritizuje, že kazatelé přebírali kázání jiných kazatelů. Že sami nestrovali písmo, že sami nebyli obeznámeni s tím, co, co vlastně písmo, písmo říká a kritizuje vlastně v tomto ohledu jejich lenost a říká samou nepracovitostí, nepečlivostí a lenivostí ducha jsa veden, leco vezme z řeči boží, tak povrchního, což jí téměř v oči bodne. To znamená to, to, co ho napadne, to, co někde najde, to, co vidí, prostě tak to vezme. A to poplíští a povrže před lid páně. Že jen to jen tak vrhne před lid páně že si nedal s tím práci, že něco vezme myšlenky někoho jiného a vrhne to před lid páně. Někdo, někdo jehož vlastně, kdo, kdo, vůbec nevidí tu urgenci a tu naléhovo skázání a není schopen vidět to, že ten jeho lid a jeho zbor potřebuje výklad, výklad písma. Okolo toho potom se rozličně toče, ty i ony věci užitečné nebo neužitečné roztřásá a pilně vypravuje, mnoho toho šetře, co ten lid přítomný potřebuje. To znamená šetří, to znamená, jakoby nedává tomu lidu, co ten lid skutečně potřebuje. Jenom nějaké myšlenky někde, které, které převzal. To znamená, on, on, chápe, že kázání pro je naprosto zásadní. A bratře, sestry, chci vám říct, aby to víte, že kázání je zásadní pro tento sbor. Věříme, že to je jeden z zásadních prvků naší, naší pastorace. A proto, proto tak moc dbáme a moc vás pozbuzujeme, abyste byli na biblických a v neděli a tak dále. Protože věříme, že to je místo, kde můžete, kde můžete růst a kde můžete sloužit a kde můžete poznávat, poznávat Boha kázání. Pro Blahoslava toto byl zásadní pastorační prvek, pastorační nástroj. A to je to, co vidíme v písmu. Vidíme, že, že v období Božího lidu vždycky kázání a boží, kázání Božího slova hrálo zásadní, zásadní roli. To, vidíme to v době Nehemjáše, vidíme to v době Jozua, kterého už jsme zmiňovali, který byl takovým svým způsobem kazatelem a který neustále předkládal Božímu lidu božím vlastně Boží slovo. Samozřejmě v případě Mojžíše také. Ale asi, asi nejvíce v Nehemiášovi 8. a 9. kapitole, kde vlastně vidíme, když byly postaveny hradby, tak celý, celý Izrael se schromáždil na nádvoří a byla tam, byla tam postavené pódium jenom pro kázání Božího slova a všichni stáli, ženy i děti i muži, celé dopoledne a poslouchali výklad Božího slova. Proto, proto také kázal náš pán a proto také kázal a pošl Pavel. A proto také, také kázal Jan Milíč a Jan Hus a proto k tomu byla postavena betlemská kaple, protože i naši předci stejně tak, jako Jan Blahoslav, že kázání je zásadní pro naši společnost a církev. Že to, že to není divadelní představení nebo cokoliv, nebo jenom vytříbený hudební styl nebo gramatika, která vlastně zbudí český lid, že to je kázání písma. Blahoslav končí své pojednání a ve, ve, v, tem, v tomto díle vadí kazatelů, a sit laus deo, buď chvála Bohu, o tom šlo v kázání. Blahoslav byl mužem slova. Vidíme to tedy v tom, že dbal i na to, jaký, jakým způsobem slovo je kázáno z kazatelen. Ale nejen to, za další vidíme, že byl mužem slova a to se také projevovalo v tom, že dbal na to, jakým způsobem bylo boží slovo zpíváno. Ivančický kancionál je dalším důkazem toho, že písmo bylo vlastně naprostým středem pozornosti Jana Blahoslava, kterému vlastně zasvětil celý svůj život. Chtěl, aby její lidé četli v té nejpřesnější a nejkrásnější podobě, slyšeli ze svých kazatelen také, ale také, aby ho zpívali v lavicích doma. Písmo. Kancionál tvořil naprosto neoddělitelnou součást nebo neoddělitelného společníka Bible, každého, každého, téměř každého člena jednoty bratrské nebo, nebo rodiny, chcete-li. Zdroj písní, které Blahoslav zařadil do zpěvníku, byl, byl, vlastně editorem, nevím, jak to všechno zvládal, ale prostě zvládal, tak vlastně vždycky, vždycky, v podstatě byla Bible a bylo písmo. Tento zpěvník byl zamýšlen jako další pastorační nástroj v případě v pojetí Blahoslava. Nejprve vznikl šamutolský kancionál v Polsku na hradě Polo, Polohradu, který se takto jmenoval, ale později tento zpěvník byl revidován a vznikl ivančický kancionál. Jeho písně vlastně sloužily k tomu, aby vedli boží lid, aby ho pozbuzovali, aby ho vedli k písmu, aby, aby vlastně boží lid pomohli pozvrat svoje oči k horám, odkud přijde pomoc, jak čteme v Žalmu, jak píše Žalmista. Chápal, že i skládání písní má svoje pravidla, má svůj smysl, a proto napsal dílo Muzika, což je vlastně teoretické dílo. A znovu, nepsal je proto, aby z českého lidu učinil lepší hudebníky, ale proto, aby z českých křesťanů učinil lepší a zbožnější skladatele písní. To je, to byl ten jeho záměr. Skutečně dílo Muzika je, je teoretické a je tam, je, tam, je tam vlastně část pro lajky, tak pro případné skladatele. A Blahoslav píše, věřil, že skládání duchovních písní není jen pro každého, že to, že to musí být vyspílí lidé. A říká, k složení takové písně potřebí zkušenou pobožností vroucího v písmu z bělého, smyslu církve dobře vědomého, ostrého vtipu a bohaté paměti muže. Já vím, že je to těžký jazyk, ale v podstatě, co říká Blahoslav, tak, tak chápeme. On říká, na to, aby někdo složil píseň, Píseň, která bude učit církev a která bude učit kongregaci, tak je potřeba v písmu zbělého, smyslu církve dobře vědomého, ostrého vtipu a bohaté paměti muže. Muže, který je vyspělý duchovně. Člověk, který si sedne ke klavíru nebo ke kitaře a napíše pár slov, kterého napadnou, jenom, jenom, jenom že prostě dá na papír pár svých pocitů. To není, jak Jan Blahoslav přemýšlel o hudbě a o písních. A proto bychom měli i my, bratři a sestry, být opatrní, jaké písně zpíváme, písně, my bychom být opatrní, co zpíváme, co vyjadřujeme ve svých písních a tak dále, a tak dále. Měli bychom chápat, že, že, hudba v církvi není pouze jenom, jenom uměleckou složkou, ale je to něco, co je, je prvek uh, uctívání, ale také prvek pastorační uh, vlastně v, našem, v našem životě. A, a, proto by měl být zpěv pro nás důležitý, bratři a sestry. Nemělo, nemělo by nás překříčet uh, horda příopilých lidí ze soboty večer. Když se sejdeme v neděli ráno, měli bychom, být, měli bychom zpívat načeně, tak jak nás nakonec vyzývá žalmista. Dneska ráno jsme četli, že máme zpívat hlasitě a dobře. Hudba tvořila vždycky pro boží lid naprosto zásadní součást jeho života a jeho, jeho uctívání a jeho rozvoje. Mojžíš a Miriam zpívali, když je pán Bůh vysvobodil. David byl hudebníkem a pán Bůh si použil tento jeho talent a chce tedy tuto jeho hřivnu, aby vlastně založil chrámový sbor. A mnoho jeho žalmu máme vlastně v žaltáři také v té knize 150. žalmu. Asaf byl kněz, který byl vedoucí hudební služky v chrámě. Synové Korachovi byli zpěváci a skladatele v chrámě. Pán Ježíš zpíval se svými učeníky, když, když se po, po, poslední večeři. Pavel a Silas zpívali ve vězení, když byli zatčeni. Pavel mluví o tom v ve Fesky ve kapitole, aby jsme k sobě mluvili ve chvalospěvech a v duchovních písních. Tak bychom neměli hudbu bratře a sestry a písně brát jenom jako něco, co, co je taková služka prostě přídavná. A měli bychom to brát naprosto vážně v našem životě, protože Bible toto bere také vážně aniž bych to plánoval na závěr, pohybujeme se vlastně okolo tématu sola skriptura. To vidíme i v životě, to vidíme v životě na Blahoslava. Aplikace principu sola skriptura jsme, jsme, viděli i několikrát a také, také, i dneska. Vidíme ji v životě Jana Blahoslava. Projevila se v tom, že, že Blahoslav dal a dbal na to, aby písmo bylo reprezentováno lidmi, kteří ji skutečně znají, byl muž písma, což se také projelo v tom, že je překládal. Že chtěla být by bylo dobře kázáno a že chtěla by bylo dobře zpíváno. Bohuslav byl skutečně mužem písma. A proto bychom měli vzpomínat na své vůdce právě na ty, jako byl Jan Blahoslav. Protože i z jejich osudu a z toho, jakým způsobem pán Bůh si je použil, se my samotní můžeme, můžeme učit. Mimochodem, jen ta Batrská měla vlastně když to řeknu pracovně, nějakou pamětní knihu, kterou sám Jan Blahoslav psal, ve, ve které vlastně byly dílčí, krátké životopisy jednotlivých kazatelů, jednoty batrské. Proto, aby jednota batrská si jejich odkaz neustále připomínala a to, co vlastně jednotě batrské dali a vůbec jakým způsobem si je pán Bůh použil. Víte, musíme si uvědomit, že v mnoha ohledech my stojíme na ramenou podobných, podobných obrů, jako byl Jan Blahoslav dneska. Jan Blahoslav takto vlastně uzavřel svůj život a takto vnímal a svoji práci a svoji službu. K jiným věcem větším se povolán, totiž abych propůjčil své srdce, ducha, jazyk a všechny své úry svému pánu Ježíši Kristu, tak abych to, což jsem a což mám, anebo seč bych býti mohl, všecko ne ale boží bylo. Oči náš nebeský, a tak tě chválíme a děkujeme ti, Bože, za to, že si naši, naši, zemi obdařil takovými lidmi, jako byl Jan Blahoslav. Děkujeme ti, pane Bože, za to, že stálí a stojí do dneška jako světkové toho, jak jednou bylo tvoje slovo v naší zemi váženo. Pane Bože, naše touha je, aby si i dneska vzbudil více takovýchto lidí. Lidí, kteří jejich ambice nebyly stát se jenom historiky, teologii nebo muzikologii, ale jejich ambice by byla všechno, co s čím jsem a co mám a čím můžu být, všechno, aby bylo k boží slávě a také k prospěchu božího lidu. Bože, za to tě prosíme, obdař svůj církev a svůj lid a český národ takový, takovými to lidmi znovu. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.